Legenda, skutečnost nebo mýtus? Péra. A to je těžká odpověď, protože je to záhada velká. Že? Všeobecně teda se tvrdí, nebo vypadá to tak, že je to jenom ten mýtus, kdy vlastně Pérák sloužil jako taková moderní náhrada branických rytířů, kdy Čechům bylo jako velice zlé, to znamená během toho protektorátu za okupace. Máme nějakého svědka nebo někoho, komu vy byste věřil, že viděl Péráka? Já mám svědka, teda nepřímého svědka, jako jmenuje se pan Klinger, který mi říkal, že on se skamarádil s nějakým panem Špilingem, který pracoval na dráze tenkrát, na nádraží, na hlavním, a jednou se vracel z práce jako pozdě večer domů, on bydlel na Žižkově a šel právě Husickou ulicí směrem tam na ten Žižkov. No najednou zastavili ozbrojení vojáci němečtí a říkali, hal, tam nesmíte, tam se objevil Pérák, tam ho teďka hledáme. A celá oblast kolem Tachovského náměstí byla uzavřena. Pan Špilink říkal, že to budu se obcházet takhle, potřebuji být co nejdříve doma, a viděl ho jedný zkratce těsně kolem té trati tam. Tak šel Kotouskou zkratkou a na konci té ulice zase narazil na vojáky. A na ty byl jako velice divný pohled, protože ti prý stáli jako sochy nehybně u zdi, jako by se všichni báli něčeho. Tak na ně koukal udiveně, uslyšel, že přijíždí vlak, najednou uviděl něco černého, co jako se objevilo v té tmě, a ti vojáci i nezačal střílit samopalu. No a ten vlak znovu ale projížděl přesně kolem toho a to černý něco, ta postava to přeskočila přes ten vlak a utíkala potom mezi těmi stromy tam nahoru do toho kopečku na tom Žižkově. Jsme v Libni u Plynujemu. Co má toto místo společného s Pérákem? Libeňský Plynujem, přesněji řečeno jeho vršek, si Pérák vybral jako svoje doupě. Měl tam svou muniční dílnu, laboratoř a také tam přespával. To místo si nezvolil náhodně. Plynujem je na vršku, je z něj všude dobře vidět a přitom z žádného místa v Praze není vidět na jeho vršek, kde se Pérák schovával. Jedině snad z letadla, ale to zase řešil nějakým maskováním.